Krásné ráno, jogínci. Dneska zkusíme uvolnit bederní oblast a ramena během cca 15 až 20 minut, kdy se pohodlně usadíme, zavřeme si oči, zkusíme navnímat svůj dech, bříško, hrudník, podklíčky, výdech, bříško, hrudník, podklíčky, nádech, boky, žebra, podpaží, výdech, boky, žebra, podpaží. Nádech, bedra, záda, lopatky. Výdech, bedra, záda, lopatky. Tak. S nádechem půjdu obě ruce nahoru, propneme. A s výdechem se sedneme ze zadečku, úklon doleva. Prodýchneme. Ramena opuší. Nádech na střed, výdech na druhou stranu. Prodýchneme. Nádech na střed, svojí pravou rukou se chytím zádu za krkem, ale půjdu vzadu za krkem se chytím, ale půjdu tam předem, tak. Podívám se k pravé straně, jako kdybychom chtěli napnout luk. S nádechem koukám nahoru, s výdechem koukám dolů. Výdech uvolním opatrně přes předklon. S dalším nádechem levá ruka chytá krk ze zádu a napínáme do strany jako luk a šíp. Nádech, pohled nahoru, výdech, pohled dolů. Opatrně odejdu z pozice lehkým předklonem. Dám si ruce tady na prsní sval na levé straně a pojedu úklon, čistý úklon hlavy k pravému rameni. Až když jsem v tom úklonu, tak půjdu do záklonu. Podívám se nahoru a dýchám. Ruce drží ten prsní sval a mírně mají takový jemný tlak směrem dolů. Tady se nám to uvolňuje. Ramena do šíře od uší. Prodýchneme opatrně, jdeme z pozice zpátky. Držím na druhé straně prsní sval a nejprve jdu čistý úklon k levému rameni a potom do záklonu. Ne moc prudkého, tadyhle se nám to hezky napíná. Prodýchneme a opatrně odejdeme z pozice. Propleteme prsty za naším krkem a s výdechem jdeme do takového jemného záklonu, jenom brodu nahoru, lokty k sobě. Prodýchneme a s dalším výdechem, jako kdybychom si tahali uši směrem nahoru, lokty od sebe, jako kdybychom chtěli vytáhnout hlavu z krku. Směrem dopředu a ven prodýchneme. Tak. Půjdeme do pozice kočky. Kolena pod kyčle, dlaně pod ramena s nádechem, pravá ruka pod obličej, levá nahoru, výdech propletu, teda prostrčím levou pod pravou a prodýchnu přetočenou kočku. Ruka může být takhle natažená do dálky, můžeme prodýchnout mezi lopatky a pak můžeme klidně zvednout a dát ruku na bedra anebo až na stehno. Tak. Dalším nádechem odtlačím, opatrně jdu zpátky. Levou pod obličej, nádech, pravá nahoru. Výdech, pravá podvíkne levou, lehám na pravý spánek, protáhnu levou do dálky, pravá leží vedle mě, dívám do stropu nebo vedle sebe. Srovnám boky, aby byly nad koleny, prodýchnu.
Pak můžu dát i levou ruku na pravé koleno. Tak. S výdechem se pomaličku vrátím zpátky, půjdu do pozice štěňátka. Můžu položit hrudník, jemně zakroužit, jako kdybychom chtěli položit hrudník a nahoru a hezky v ramena udělat ten pohyb. Potom prodýchneme to štěňátko, nebo taky se říká pozice zlomené květinky. Prodýchneme. Tak, potom půjdeme zase na všechny 4, tentokrát dáme ruce do šířky. A půjdeme s výdechem, pravým ramenem na zem, levý loket se ohýbá směrem ven. Potom zase levé rameno dolů, pravý loket do strany. A takhle vždycky nádech nahoru do propnutí, výdech, jedno rameno padá, loket se ohýbá a zkuste udělat takové vlnky, aby to bylo takové plynulé přechody, hezky prodýchané. Tak a potom změníme směr, že půjdeme dolů s tím ramenem, potom co nejníž hrudníkem po zemi, propnout a nahoru. Takže ohnout levý loket, plížit se po zemi, natáhnout levou ruku, ohnout pravý loket a zpátky. Pořádně prodýchneme. Tím hrudníkem se snažíme co nejníž po podlaze. Tak, ještě si tam zavlníme jakýmkoliv způsobem. Tak. A přejdeme do pozice, někdo říká Vrigrasana, pozice jelena nebo Svastikasana. To záleží, jaký název slovy používáte. Každopádně nožky půjdou od sebe, sedíme na zadečku a padají kolínka na jednu stranu, jakože třeba na pravou. A máme pravé úhly mezi koleny, tady pánví a kotníky. S nádechem podívám před sebe, s výdechem pokládám se na tu nohu spodní, pravou. Prodýchnu, pak se zvednu, přehodím nožky a nalehnu na levou. Prodýchnu, furt si zachovávám ty pravé úhly. Tak a půjdeme nádech na střed, výdech necháme jenom padnout kolena, nádech na střed, výdech padnu. A vždycky, když máte to přední koleno vepředu, to jedno koleno směřuje dopředu, tak se snažíme co nejvíc vytáhnout proti tomuto kyčel, hezky to protáhnout v té kyčli. Není to, že si tam jen tak válíme, ale pošleme ten bok hezky do protažení. Výdech položím, pošlu kyčel dopředu. Přetočím, položím to, co směřuje dopředu, kyčel jde taky dopředu. Hezky ten pohyb, ať tam je. Přetočím, bok nahoru dopředu, výdech, přetočit, bok dopředu. Nádech na střed, výdech, bok hezky dopředu. Tak, paráda. Půjdeme ještě do pozice holuba. Necháme si levou nožku hezky vepředu
a jenom natáhneme pravou. Dostaneme se do pozice holuba, přední koleno pokrčené, levé koleno pokrčené, levá pata hezky v čísle. Snažíme se mít bok hezky rovnoběžně se zemí a rovnou tam jdeme na lokty. Zadní noha na špičku, trošku se tam zahýbeme dopředu dozadu, pak zůstaneme vzadu a dáme hlavu na hřbety dlaní, prodýchneme. S nádechem se odtlačíme, necháme přední pravou ruku před sebou a můžeme jenom jemně chytit zadní nohu. Do takového jako přetočení. Přetočení je spíše v hrudní části. A zůstaňte tam hezky v tom předklonu víc a nerovnejte se tam zbytečně, aby jsme si nenamohli ty bedra. Dneska je chceme uvolnit, ne nějak jako brutálně posílit, takže nemá cenu to přehánět. Pak si jenom předáme tu nožku dopředu, co jsme měli zádu, a dáme si je na sebe. Na sebe ve smyslu, že tady zhora vidíme takový rovnostranný trojúhelník. Kotník máme na koleni a koleno nad kotníkem. Nijak do toho kolínka netlačím. I když ho mám nahoře, vůbec nevadí, obě sedací kosti se snažím tlačit do podložky. Můžeme mírně třeba s výdechem jít do předklonu, s nádechem do narovnání, s výdechem jemný předklon, nádech do narovnání a hezky vidíte, že to není moc vidět, že mám černý legíny, ale tady to koleno mám hodně vysoko a vůbec mě to netrápí. Hezky posloucháme kyčle. Ty se protahují, takže to je v pořádku. Tak. Pak tu pravou nohu necháme před sebou a levou natáhneme dozadu, do pozice holuba na druhou stranu. Půjdeme na předloktí, přetočíme špičku, pohoupeme a zase směřujeme tu pravou patu do levého čísla, prodýchneme. Položíme a položíme hlavu na hřbety dlaní. Každý výdech nám ještě intenzivněji protahuje pravou výždi. Prodýchneme, s nádechem si položíme levou ruku před sebe, pravou rukou chytáme zadní nohu, jsme tam v předklonu, nejsme tam v narovnání zbytečně, hezky tam jsme v takovém, jenom že si chceme chytit tu nohu, ale ne za každou cenu. Pupík v páteři, bedra rovná. Tak, kouknu, jaký je čas. Čas je akorát proto, abychom se přesunuli na záda. Chytneme se za kolínka. Jo, ještě pardon, jsem zapomněla. Tentokrát tu pravou nohu necháme dole a levý kotník dáváme na. Musíme udělat pozici polínek na druhou stranu. Takže předtím jsem měla pravou nahoře, teď mám levou nahoře. A zase máme kotník nad kolenem, koleno nad kotníkem. Vidíte, že mám zase to koleno hodně vysoko. Nesnažíme se do něj tlačit. Můžeme maximálně s výdechem jít do jemného předklonu. Je tam jakoby intenzivnější protažení a s nádechem narovnat. Cítíme kyčle. Máme aktivní tu ťapku, není úplně ve flexi, ale protlačujeme tu palcovou hranu dopředu, takže se nám chrání tím pádem koleno. Tak, paráda. Teď se chytneme za kolena, uděláme si přes kolítku, se párkrát zhoupneme, vůbec se toho nebojíme, hezky potlačit, trošku ty fascie promačkat. Tak. Skončíme na zádech, chytneme kolínka a jenom děláme s nimi takové kroužky, abychom střídavě promasírovali ta bedra. Nejprve na jednu stranu, hezky vnímáme ten tlak, jak se mění to těžiště těla na té bedelní páteři, na té křížové kosti.
Tak. Budeme odevírat knížku, takže si dáme kolena nad kyčle, hezky v pravém úhlu a nejprve odevírám do výdechu pravou nožku dolů, to mě překotí a přindám levou. Pak odevírám levou do úplného maxima, to mě překotí na střed, stále mám v úplném maximu roztaženo a až potom přivírám pravou a to mě dostane na levý bok. S nádechem odevírám hodně do maxima, výdech zavírám. Nádech maximum, vnímám, jak to tam tlačí v těch bedrech. Nádech maximum, roztažení, výdech. Zavírám, jsem na boku. Tak, nechám si pravou nožku v ruce, levou natáhnu a snažím se co nejvíc zatlačit koleno pod paží a tu stranu, kde mám pokrčenou nohu, tu špulím, tu pánev a tu, co mám prodlouženou do dálky pod nás, tak tam podsazuju a snažím se vyvolat pocit, že jednu stranu špulím, druhou podsazuju. Při každém tom výdechu se vždycky soustředím střídavě na jednu stranu a pak na druhou. A on nám vznikne trošku protipohyb v těch esíčkách. Můžu klidně chytit za malíkovou hranu tu nožku, pokud dosáhnu. Snažím se špulit, podsadit, špulit, podsadit. Výborně, přehodím, chytnu si levou, kolínko tlačím někam k podpaží nebo co nejvíc vedle bříška a zase podsazuju tu, která je natažená, část pánve a část pánve, která je pokrčené nohy, tak tu se snažím špulit, druhou podsadit. Nejprve to bude takové hodně přehazování v mysli na tu jednu stranu, kterou špulíme, druhou, kterou podsazujeme. Zase můžeme chytit za malíkovou hranu. Pak chytneme obě nožky za malíkové hrany nebo pod koleny, záleží na vaší flexibilitě. Každopádně snažíme se mít přilepená bedra v podložce až na křížovou kost. Nezvedá se nám takto zadeček, ale křížovou kost se snažíme zatlačit do podložky a zároveň mít kolena hezky vedle sebe. Tak, pak si dáme plosky k sobě, kolínka necháme od sebe a střídavě povalujeme pánev, podsadit, vyšpulit. Anteverze, retroverze. Tak, hezky jsme pováleli. Ještě uděláme variantu, že máme plosky nohou na šíři kyčlí a necháme kolínka spadnout dovnitř. Zároveň trošku palce jdou taky jakoby směrem dovnitř. A pak střídavě necháme vždycky padnout to jedno kolínko víc dovnitř, to druhý se narovná. Tak. Potom necháme padnout kolínka na jednu stranu. Můžeme se dneska vytáhnout do dálky, proplést prsty nad hlavou, úplně se vytáhnout z pasu, nádech na střed, výdech, padají kolínka na druhou stranu a my se co nejvíc vytahujeme z pasu. Tak, otáhneme, pak už necháme volně padnout nožky podél, nožky natažené, špičky padnout do stran, ruce jdou podél těla, dlaněmi nahoru a užíváme si aspoň 2 minutky šavásány. Zhluboka, teda přestaneme mít hluboký dech, stane se z něj takový ten povrchní jemný dech, který přestaneme cítit a postupně uvolňujeme nohy,
mám hroznou zimu od podlahy, proto s vámi ty šavásánky nemůžu dělat moc dlouho. Každopádně vy se ještě uvolňujte. Pánve hezky uvolnit. Bříško, hrudní, ruce, páše, oči, obličej, vlasy. Odlepíme jazyk od horního patra. Chvíli jenom tak ležíme. A posíláme vědomí vždycky tam, kde to cítíme a tam to uvolníme. Až postupně přestaneme cítit celé tělíčko. A jako kdyby se rozplynulo do podložky. Pak se převalíte klasicky na levý bok, odtlačíte se od podložky. Sednete si. Rozetřete si tepíčko a pohladíte si obličej, tělíčko, bříško, stehna, naposledy společný nádech. A toto uvolnění si přeneseme k srdci. Namaste.